Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Sketche, což je věžba z automatické kresby. Já se teď na vás naladím, na tedy své odběratele a na náhodné chodce, kteří právě teď na tohleto video klikli, ani neví jak. A uvidíme, co nám kresba ukáže. Je tady vracení se k nějakým minulým chybám, které se týkají finanční oblasti. Chyby, které si neustále vyčítám. A které podkopávají moji sebedůvěru v tom, jak se stavím k financím tady a teď. Vlastně se snažím nasávat víc jako informací, než se rozhodnu s tím, jak peníze naložit. Akorát mi tady pod tím chodí, že to není vždycky produktivní. Že část těch věcí, které se v minulosti nepovedly, nezáleželo tak ani tolik na vás, jako spíš na okolnostech. Dobrá, ale nějak jste se teda zařídili, nějak jste se k těm financím svým postavili. Ale pravda je, že tady s nima jako čelíte strachu. Asi nevíte, jak to všechno bude. Je tady akcent na radost. Snažím se radovat. Ale mám k tomu omezené možnosti. Je tu málo jednoduchých činností, které by vás mohly naplňovat vnitřním klidem, vnitřním mírem, uspokojením. A stačilo by, kdybyste měli aspoň jednu, jo, věc, do které se můžete ponořit a ve které se cítíte dobře. Ve které se uvolníte, ve které ztratíte pojem o tom, jestli se vám daří nebo nedaří. Je tady moc jako vázaných věcí na radost v zvenčí, na radost závislou na financích, ale chybí tu málo věcí, které vám mohou přinést radost jenom tím, že se do té věci jako ponoříte. Něco jako, co můžete dělat zdarma. A můžete meditovat, a můžete dělat ošovy dynamické meditace, taneční meditace, jako je nataráž, nebo kundalini meditaci, nebo já nevím, vyberte si, nebo můžete háčkovat. Dobře, tam je ta předpoklad, že máte z čeho háčkovat. Můžete si číst knížky, které máte doma, no? Můžete se vrátit k nějakým knihám. Co můžete dělat nezávisle na financích? Jít se projít do přírody, jít každý den na nějakou procházku, objevovat místo, ve kterém žijete, udělat si z toho dobrodružství, jako představit si, že jste na dovolené a že jste na dovolené právě v tom místě, kde teď bydlíte a je to pro vás nové a vlastně to jdete objevit, jako byste tam byli na dovolené. Je tady malé sebevědomí. Je tu hledání někoho, kdo ho má o něco větší. Nemusí ho mít o hodně větší. Stačí, když bude mít 3x, 4x větší sebevědomí než vy a vás to vlastně uspokojí. I když tady cítím, že ta osoba to vycítí velmi rychle a proto začne ještě a ještě a ještě víc jako zářit. Bude si vědět rady. Bude v tom trošku předvádění.
něco jako... úplně mi tam chodí. Ty tady bydlíš 2 roky a nevíš jako, co to tady se jako děje, co se tady koná. Jako... trošku si vás jako dobírá. Je tady trošičku hledání lásky k věcem, k situacím, k lidem, k místům, ale není tam moc ochoty. Něco jako, no tak takhle já jsem to nechtěla. Ale tak teda, když musím, tak teda budu mít ráda. Něco jako, že láska se nedá vynutit. Je tady v tom nějaká únava, nějaká frustrace. Je tam s tím takovou tíhu. Něco, že vaše duše moc dobře ví, kde se cítila dobře, jako před svým zrozením, a vy o těch místech sníte. A proto tady ta přítomnost uniká, ta radost v tom místě, v tom jednoduchém pobývání uniká. A proto tam není takové to zakotvení v tom místě, kde žijete, protože srdcem jste někde jinde, kde jste žili v minulosti, v minulém životě. Tady to se spíš ukazuje jako minulostní vliv. A je to taková energie, která se tady tahne jak pružina. Ona vás se tam vlastně víceméně tahne pod velkou silou, takže vy si nemůžete jako pomoct. Ani už o tom nechcete mluvit, protože máte dojem, že druzí lidé prostě vždycky řeknou to samý, jako. Prosím tě, ty s tou Indií naděláš, nebo něco jiného. Zajímavé je, že intuice vám k tomu nic nového neříká. Jo, že... nemáte k té věci žádné další vhledy, jako jestli se tam podíváte, nejde to ani jako vymyslet dopředu. Chybí tam trošku odevzdání, jo, že jako nejde mi to odevzdat. Je to pořád pro mě aktuální, citový. Možná není ten čas. Možná se to vyvrbí samo. Chodí mi 5. karta od vrchu. 1, 2, 3, 4. Anděl záštity. Turmalín černý. Cítíte se podvedení nebo zrazení? Ohrožuje vás něco? No mně přijde, že to je jakoby pocit toho zrazení, jakože nemůžu žít tam, kde jsem chtěl žít. Proč jsem se inkarnoval právě sem? Co tady v tom místě mám dělat? Jste obklopení negativními a nedůvěryhodnými lidmi. Nedovolte, aby k vám jejich negativita pronikla. A tam mi to chodí, že se vám nedaří jako ani navázat nějaký smysluplný kontakt s těmi lidmi. A plus tím, že oni mají připomínky, tak to vnímáte hodně negativně, protože se to dotýká vašich citových záležitostí, jako kdyby vám někdo chtěl říkat, co máte mít rádi a co nemáte mít rádi, tak to vám přijde mimo mísu. A teď je to o tom uvědomit si, že všechno je v úplném pořádku. Dostává se mi požehnání a božské ochrany, kolem mne se rozprostírá energie dobra a pohody. Na to se jako laďte. A zkuste dočasně místa, ve kterém žijete, pojmenovávat podle míst, které máte rádi. Nehledě na to, jak se ta místa jmenují. Jo, budete bydlet na náměstí Republiky, tak si řekněte, a to je moje malé Tokio, ku příkladu. A hovořte tak o tom. Jo, a ona se vám v tom uleví, jo, že žijete náladu toho místa, ve kterém byste třeba jinak chtěli žít. Tak jo. Takhle vyjevila kresba karty. No a já se budu těšit někdy příště. Pa, pa.